přátelé, vítejte u sledování pořadu Pár minut s Alexi. Já se vám musím hned na začátek přiznat, že jsem se na mého dnešního hosta velice těšila, protože to je člověk, kterého já vídám při sledování plzeňské jedničky každý týden. Člověk, který mě vždy oslní neuvěřitelným množstvím vědomostí a pozitivní energie, která z něj jenom stříká. Člověk, kterého taky, jak vím, tak vy diváci znáte velmi dobře a máte ho velice rádi. Tím dotyčným je paní Anna Hostičková. Dobrý den, Ano. Dobrý den. Vy vlastně s mým kolegou plzeňákem Richardem natáčíte každý týden plzeňská vychloubání a mě naprosto fascinujete, protože jak jsem se dozvěděla, Richard vám často to, kde budete natáčet, prozradí na poslední chvíli, tedy ulici nebo budovu, a vy zkrátka přicházíte na to natáčení nepřipravená a přesto živíte úplně neuvěřitelné věci. Jak to děláte? Jak to, že si to všechno tak pamatujete? To je moje profese, kterou jsem si vysnila někdy v 10 letech, a měla jsem to životní štěstí, že jsem mohla tu architekturu vystudovat, že jsem v ní vlastně celý život pracovala, i když s určitými přestávkami, kdy to nebylo zrovna o architektuře, ale bylo to o stavbařině, o stavebnictví, takže pořád vlastně jsem dělala jedno a to samé. Vy vlastně architekturu jste studovala v Praze. Ano. Z Prahy i pocházíte, ale Prahu jste opustila ve svých 23 letech a odešla jste sem do Plzně. Řekněte mi, nechybí vám ta Praha, i když naše Plzeň je samozřejmě krásná, ale ta pestrost té architektury v Praze, ta magická Praha opravdu doslova. No tak já jsem si ji hodně užila od dětství vlastně do nedávna, protože tam mám rodinné příslušníky, takže tam jezdím, ale dneska už bych ani se tam snad vrátit nechtěla, protože to není ta Praha mého mládí. To je úplně jiné město. A v čem je jiné? V čem se změnila? No tak ona sice byla už tehdy velkým městem, ale takovým poněkud poklidným, což teda dnes se říct nedá. Navíc já se tam už nevyznám, a to nemyslím tím, že bych zabloudila, to snad ne, ale už to, na co jsem tam bývala zvyklá v určitých zákoutích, v určitých místech, tam není. Praha je plná turistů, plná cizinců, a mě někdy až skoro uráží, když jdu po Praze, dejme tomu okolo obchodního domu Kotva nebo okolo obecního domu, a tam mě zastavují a anglicky na mě mluví a nabízejí mi turistické radovánky. No to prostě těžko přenáším přes srdce. Mě fascinovala jedna vaše taková věta nebo poselství, které jste říkala na talkshow Plzeňská souhvězdí. Vy jste vlastně tvrdila, že často lidé odjíždějí pryč a hledají krásu v těch jiných městech a v těch jiných architekturách. Ano, to říkám zemích, dost často. A vlastně přitom stačí, aby ten Plzeňan zvedl hlavu, podíval se nahoru na tu architekturu, na ty štuky, na ty budovy. Podíval, ano. Tady máme ano, ten ráj. Vlastně. Docela určitě to platí. Tady našinec přijede do Itálie a schodí se spadlou bradou, má jí pomalu až na chodníku. Je, podívej ty sochy a tak. A přitom tady je taky na co se dívat, jenomže ty starosti všedního dne asi tak natolik utloukají, že ti lidé se dívají buď to pod nohy, anebo po výkladních skříních, a ty oči nikdy nezvednou, a přitom by stačilo třeba v sobotu odpoledne se jít na chvilku projít a hrát si na turistu ve vlastním městě, a to potom lidi koukají. A už mi jich to mnoho řeklo, že to zkusili podle tohohle návodu a že jsou velmi překvapení. Já si myslím, že vy vlastně v pořadu Plzeňská vychloubání děláte osvětu v tomto, a ty lidi vlastně díky tomu pořadu si třeba uvědomují, že ta Plzeň je krásná. Snažím se o to. Ale řekněte mi, já jsem slyšela, že prý vás lidé zastavují, že vás lidé poznávají, takže jste taková celebrita vlastně, je to tak? Ano, je to tak. Ne, že by to bylo úplně nepříjemné, protože zatím jsem se nepotkala vůbec s nikým, kdo by
na mě mluvil nepřátelsky. Většinou jsou to lidi, kteří mají potřebu mi sdělit, že se jim to líbí a že se tam šli podívat, kde jsme naposledy s Richardem byli. A je to opravdu moc hezké, ale moje rodina už se mnou nechce chodit po městě. Řekněte, paní Hustičko, a to je další věc, co jsem zaslechla, že prý vás oslovila nějaká jiná televize ke spolupráci a vy jste odmítla. Je to pravda? Je to pravda. No, já jsem si řekla, že jednou za týden je Hostičkové v televizi až dost. Tak to nás na Plzeňské jedničce moc těší, že chcete spolupracovat jenom s námi. Měly by se podle vás jednotlivé architektonické styly navzájem vlastně mísit a propojovat? Co třeba říkáte na to, když se v historickém centru postaví moderní budova? Je to špatně nebo naopak? Ne, proč by to mělo být špatně? To, že jdu navštívit renesanční zámek, neznamená, že si dám výstřih až na břicho a že tam budu jako chodit na koturnech. No, opravdu to neznamená. Protože když ta architektura je dobrá, to je hrozně těžko se to vysvětluje, jak je dobrá, tak vzpomeňte si na Prahu, Křížovnické náměstí. To je snad nejnavštěvovanější a nejkrásnější koutek Prahy, i když tuhle jsem zaslechla v televizi, že se tam nejvíc krade. Ale to je naprosto úžasné místo, já ho miluji a chodila jsem za svého pražského pobytu tam tudy někdy i dvakrát, třikrát denně, protože jsem chodila do univerzitní knihovny a tam dva domy nejsou jednoho stylu. Tam prostě nic není jednoho stylu, tam je to od románské dlažby až po 21. století ve formě projíždějících moderních tramvají. A přesto to místo má naprosto neuvěřitelné charisma. Takže není důvod. Konec konců naše náměstí tady v Plzni, ty domy taky nejsou z jedné doby. A co kašny, paní Hostičková? No kašny, ty tam patří. Ty tam patří, jako bývaly tam na různých místech, různých tvarů, ale prostě patří tam a já mám takový pocit, že ať lidi o nich říkají, co chtějí, není povinnost, aby se jim líbili. To není opravdu povinnost. Ale od té doby, co tam jsou, to náměstí je živější a je na něm každou denní dobu i takovou tu raně noční mnohem víc lidí, než kdy bývávalo. Paní Hostičko, já musím říct po pár minutách, co jsme spolu strávili, že vás opravdu obdivuji víc. Není něco k obdivování, takových lidí, jako jsem já, je spousta. Mají rádi svoje povolání, zvolili si Plzeň za svoje bydlení, za svůj domov. Protože mi to nebylo dáno tím, že bych se tu narodila a musela to město mít ráda. Já jsem si ho vybrala a proto ho mám ráda a to je pro mě daleko víc. To je spřízněnost volbou, ne krví. Stejně si myslím, že jste inspirací pro mnoho lidí, pro mnoho našich diváků. I s tím, že vím, čím jste si letos prošla, že to byl pro vás opravdu náročný rok. Přišla jste o manžela, potom jste sama onemocněla, skončila jste v nemocnici. Přesto dnes jste sem přišla, mluvíte neuvěřitelně, máte neuvěřitelné znalosti, srší z vás ta energie. Jaký je váš recept? Já nevím, já jsem tak byla vychovaná. Prostě co je komu do toho, že mě něco trápí nebo bolí? To se nedává najevo, protože kdo na to je zvědavý? To vždycky říkala moje babička. Kdo je na to zvědavý? To si nech pro sebe. Takže jako nejsem vůbec žádný úžasný člověk, jsem úplně normální jako kdokoliv jiný. Akorát možná se mě dostalo lepšího vychování, já nevím. Já vám moc děkuji za rozhovor. Bylo Rádo to se stalo. Pro mě osobně moc příjemně strávený. Rádo se stalo, děkuji vám. Tak tohle byla paní architektka Anna Hostičková. Mým dalším hostem bude zpěvák Václav Neudbárta a jeho krásná manželka Gabriela. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.